Čus, já jsem Šobrejka a dneska tady mám další videjko z Tycoonu z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Po dlouhý době je tady konečně nějaký další Tycoon, protože konečně nějaký byl vytvořený, díky bohu za to. A tentokrát je to teda Theme Park Tycoon, ve kterém si budeme s Martinem oba dva dělat proti sobě dvě společnosti, které budou mít otevřený naproti sobě svůj vlastní zábavní park. A budeme bojovat o všechny možný lidi, který prostě k nám budou chodit na nějaký ty atrakce a podobně, který nám budou vydělávat peníze. Bude to velký boj proti Martinovi. Ano, a přesně tak. Bojím se toho, že Martin to zase vyhraje. Minule. Ale u tohohle nevím, jak to funguje. Takže uvidíme. To je pravda, bude to hodně zajímavý. Fakt se na tohoto těším, protože budeme se tady přetahovat o ty zákazníky, budeme tady stavět svoje různý nějaký atrakce, na kterých se můžeme taky zároveň i projet. Takže bude se nám dát, protože pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, tady bude prostě přes 1000 lajků, protože ten Tycoon bude to fakt paráda. A jdem se do toho vrhnout. Takže Martin, chceš modrou? Asi jo. Ok, takže na to 3, 2, 1, BOOM! Tady jsem to teda otevřel, jasný. No, co si máme jako první koupit? Jo, máme 50, máme takže ty jasně. Máme oh! Dobrý den! Očkej, jak chodí, ne? Každý máme teda stejný počet návštěvníků, jak teďko koukám na začátek. Můžeme dostat stejky a... Jo, jakoby oni v podstatě vždycky přijdou teda návštěvníci a oni instantně teda jdou k tomu nějakému tomu obchodu s teďko momentálně teda jenom sídlem a za to získáš nějaký prachy. Mám teda pád, jo? Ale to teďko momentálně teda nemůžu nějak jako využít asi, ne? Asi musíme teď komentálně čekat jako, než se něco spavne zase? Asi tak. Musíme čekat, než se to možná spavne? Asi jo, hej. Jo! Už jsou tady další, takže počkej, zase máme stejný počet, nebo ne? Evidentně jo, asi jo. Máme furt stejný počet, akorát jo. My se můžeme vlastně přetahovat pomocí toho prachy. Ne! Jinak pro info, když zabijeme Martina, tak za to získáme 40 goldů. Jo? Ne, nepokoušej se. Dobře, já už máme oba dva stováka, takže si dáme upgradeíčky. Co to je? Teacups, takže to je novinka. Oh, to je konečně atrakce. Jo, to jsou takový ty, jak máš na poutích. Jo, hrnečky, nebo jak se to točí v tom, hlapičky. N, tak. Right click to right. A ještě ta hudba. To ne. Ježíš, tak to je top. A počkej, a za to získáš peníze? Když se v tom projedech získá to prachy. Oh. Tak to je instantní. Nejlepší vydělávač těch peněz, ty kráso, že prostě si sem prostě jo, a teď koukám, že dva villageři jdou, teďko taky na ten, na tu věc. To je mega. To je reálně mega. A jo, dokonce si můžeš i získávat to jídlo. Čuž na to, Martine, kde seš? Jo, to jídlo tam můžeš získat v distancích, já už jsem si nabral 40 steaků dopředu. Jo. Ano. Sakra, já jsem ti tady chtěl převzít nějaký villagery, ale on to nejde. Hej, čuž na to, kde seš, hele, koukej, co mám. Já mám jabko na tyčce. A já mám jabko na tyčce. Jo, to jsou ty tofl něco, no. Jo, přesně tak. No, okej, okay, já mám teda 75 goldů, protože vy tady můžete převádět prostě svoje ty návštěvníky jako k vám, jo, takže reálně, když prostě Martin mi sebere nějaký návštěvníky, tak za to budu muset zaplatit. Co jsi skoupil? Co tam máš, co jsi skoupil? Co máš? Máš nějakou tyčku? Co? Ne! Yeah! To je zmetek, on si koupil určitě nějakou věc, kterou mě může flákat, no. Mechanic Ball? Kde to je, sakra? Upgrade path, to nechci. Kde jsi to koupil? Máš úplně stejný upgrade jako na mý straně. No já pár... Takže si vezmi pozici a zjistí. Mechanic Ball, Carousel, to tady bude někde, určitě to bude někde, a tady vzadu je to nejdražší, co může být. Upgrady? Boha, tady... Shield je tady akorát maximálně za stováka. Kde to máš? Dobře, poradím, je to ten Punishing Club. Ale já ho... Jo, ty jsi... Jasně, vody. Já myslím, že tahle ta celá strana je tvoje, protože já tam čumím, říkám, ty vole, kde to je do hajzlu? Jasně, ta červená vůbec to. Jo. Tak pojď.
takhle ti to hezky vrátím a vezmu si svojich 40 goldů zpátky. Yes! Počkej. Ne. Nepovaž se. Podělanej nový systém, boha, s tím PvPčkem. Jo, což jsi to říkal? Ne. Yes! Musíme tady bude plakat jenom, boha. Ok, jo, reálně už mám docela dost peněz, takže já to můžu koupit. To je tvoje strana. Mám v tom trošičku jako mak... Počkej, já tady mám zombíky. Proč tady mám zombíky? Zombí chuligány nějaký. Jo, takže ty asi musíš zabíjet a dostáváš z nich coiny. No nevím, jestli z nich... Jo, dostávám z nich coiny reálně asi. Aha. Aká teda, oni asi jakoby odrazujou právě... Nebo počkej, nejsou to náhodou? Villageři, který si podplatil? Já jsem nikoho nepodplácel. To je celkem jako zajímavý, ty kráso. Že jako, proč se tady jako jen tak jako random spavňujou? No, nevím, nechápu, ale... Dostaneš za ně aspoň 10 coinů, takže parádička. Jinak já jsem teďku tady si spavnul teda další dvě věci. Koupil jsem si ten kolotoč, takže já si jdu projet na kolotoči, získám za to 7 goldů. Ježišmane, zase to samá hudba a já doma na tom chodím, na tom koni. Počkej, mechanický bík, na to se kouknu. Na to já jsem taky zvědavý, ukaž mi mechanickýho bejka, počkej, tady ho mám. To je tenhle! Ježiši! Ale to je zajímavý, jak to využili. No to teda. Ale se taky jenom na tom točí, on tam na tom skáče úplně jak magor. Tyjo, hej, ale tak tyhle ty atrakce, to je fakt jako mega, co si budem takhle prostě, že si můžeš vydělávat peníze tím, že prostě neustále budeš jezdit na nějakých atrakcích. To je top. Mě fakt jako baví. Tak, jdeme ještě tady stát teacups. Možná reálně jsem spíš měl jít asi na ten kolotoč, abych jako vydělával nějaký ty peníze navíc, ale tak nevadí. Ježiši, to je top. To je fakt dobré. Tak, jinak já jsem ti předtím, už má ten shield, ne hajzlát, cože? Já jsem ti předtím se pokoušel, jsem se vlastně na tvý straně, sebrat nějaký zákazníky, ale všichni byli na mě naštvalí, takže jsem to nepodařil. To bylo takový docela jako na prd, co si budem, no. Takže, hol, co se dá jako dělat? No, taky to teď momentálně nejde, nevadí. A tak potom jako tady furt prodělávám prachy, že jo. No, já si koupím tohle. A bude to možná daleko lehčí tečko. A jdu zase vydělávat další prachy. Teda do té doby, než se tam objeví nějaký další zase zombíci, že? Je, reálně ty si můžeš na toho koně i sednout, jakože prostě sám, že jenom na něm budeš sedět. Da. Ty prostě jenom tak k němu přijdeš a sedíš na něm. To je top. A hej, počkej, jak ty to vidíš? Běž k těm koním, prosím tě. Jo, moment, já si jenom projedu, tak dobrý. Běž k těm tvým koním, prosím tě, jestli už je tam máš. A nasedni na to, normálně, že tady to. Já chci jenom vidět, jestli fakt si to bude točit, nebo jo, ne, nebo si to... Jo! No! Má tady jsi nazar! Tam ahoj! Jen... Můžu zabít koně? Nemůžu, to je zajímavý, hej. How dare you? A to je takový, tak zajímavý tycoon, to je fakt super, hej. Nečekal bych... fakt zajímavý. Tohle bych fakt nečekal, že někdo někdy jakhle se mu podaří prostě něco takového vymyslet v Minecraftu. A ještě k tomu lidi, tohle to je ve vanile. Jo, ono to je reálně dělaný jenom přes command bloky a resource packy a data packy. Jinak to je command blokový, to je prostě super. Fakt jako... Zíráme, reálně zíráme. A mob of zombie hooligan has arrived. Sakra, teďko mu tady teďko napsáno, že kill them to earn extra gold. Takže rychle si vylez toho. Rychle ty chuligány musím pozabíjet, teď máme extra gold. Dobrý. A... Dobrý, je po nich, 246 goldů, nice. Nechceš partíne pomoc třeba, že bych ti pomohl od nich? No, to je v pohodě, já mám shield. Tady koukáme, já ti pomůžu od něj tady, hele, jestli chceš, ale ne? Ne, to je v pohodě. Škoda, jsem ti to chtěl zebrat, že? No, nevadí. No, ale u tebe máš trošku problémy. Právě jako tady jenom koukám, že
jsem to tady začíná trošičku spavnovat a myslím, že to někdo začal volat, nicméně potom se lidi asi pozvu a v pohodě, rychle tohlečko tady pozabijím a my se tam spavnuje jako další, že jo? Což je trošku problém, že takhle nevadí. O, 314, 350, 370, nice, 300. A dalších 300, počkej, co jsem to koupil? Je, oh, koup, máš to už koupení taky nebo ne, to za 300? Ještě ne, ale vidím to. To je, jmenuje se to Helter Skelter, co to kurňa je za jméno? Nicméně je to to, že prostě vy vylezete nahoru, nasednete do toho a můžete tady krásně sjet, jako malinkatá horská dráha je to v podstatě. A sjedete dolů a máte vydělaný prachy. Již, tak to je to. No tak villageři, už tam běžte dobrý. Jaká je škoda teda, že si furt s Martinem teda jako nemůžeme tady jako brát nějak ty villagery, no to bych docela bral. Nemůžu podplatit? No určitě. Co? Ne? Ne? Ty už se nikoho nemáš. Nekýž, počkej. Moji furt ke mně nejdou, já tě chci podplatit a nejde to! To je špatný, to je špatný. Jinak shield za stováka a to je potom za 300 padé. Kolik to ještě vůbec máme? 2, 4, 6, 7 ještě dalších atrakcí, které stojí 600, 700, 800 a pak tisícovka. Jinak v finále je, když momentálně postavíme tu horskou dráhu a momentálně jako se po ní svazeš. Takže tím si jako vyhrál, takže kdo to udělá dřív, tak ten to v podstatě jako vymá, no dejme tomu v podstatě. Hej, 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 pane, kam jdete? Já jsem si vzal jenom semínka. Jo, je na mě. Taky to, jestli tam náhodou nemá někoho, že? Ne, ale jako teď se tady nic nespamuje, taky na prd. Taky jako období sucha. A, už tam, vidím, už tam jsou villageři nějaký aspoň. Díky bohu za to. A, super. Chtělo by to něco koupit. Tak já půjdu asi něco koupit teďko tady. Za ty 300, pokud jo, už mi to vydělalo, nice. Už máš, počkej, mám ty autíčka. Autíčka? Bumper cars. No, a jenom kde jsi, jo, jsou vzadu. Pojď se kouknout, jestli to teda ještě nemáš. Jo, jdu se kouknout rychle. Úplně až vzadu to je. Ježišmarja. Počkej, a teď mě reálně zajímá. Když na to taky pravým tlačítkem klikneš, jestli můžeme být tam společně. Asi ne, bohužel to je pro tebe. Ježišmarja, jak se radu, že... Reálně prostě bumper cars, to jsou prostě klasický autíčka, jak na Matějský. To je fakt jako hustý. A za každý pokus dostaneš 10 coinů. To je hodně dobré. Jak to trošičku jako déle možná trvá, no. Jejej, mobové zase, už jsou tady zase, už rychle musíme zase pozabíjet ty chuligány. Krát nechápu, proč furt jako jsem teda neustále jako chodí. A škoda, že se třeba neupgradujou ty huligeni. Jasný, že by se prostě, když máš lepší cesty, že by se jako tady dostávali rychlejš. Buď, anebo třeba, že by byly jako nějaký ještě třeba dražší, víš co, jako že by si z nich dostal víc peněz. To by bylo taky podle jako mě docela týry. Fajn. Jo, jo, jako týry, no. Třeba čím lepší máš park, tak tím třeba přichází jich víc, nebo vylepšený a takhle. Ale tak. Hele, já dostal bramboru. Bramboru? Je ze z toho zombíka, že jo? Jo. Ježiši. Okay. Nechceš bramboru? Ne, to asi dobrý. Ok, o, za 400... Martine, na co ti šetříš? Co? Na nic. Že máš 500. O co, že ty šetříš na něco úplně totálně... Ty šetříš už na to úplně poslední, že jo? Asi? Nevím. Martin, tak ty zve, pozor. Ne, jak jako... Nevím, jestli tam je nějaká podmínka, že musíš mít všechno jakoby koupený i předtím. To ale, asi... nebo já jsem teď koupil to. Disc O jsem koupil. Disc O. A co to je? Nemám nejmenší tušení. To nevadí. Ale vůbec třeba jako nevím, co to je, hej. Ale vypadá to, že k tomu asi se ně ještě... Ne, dobrý, dala se k tomu. Co to je? Co?
pojď tady dozadu. No počkej, já teďko dojedu tady na té lodičce a hned tam jsem. Já musím dojet na lodičce tady. Dobrý, dojel jsem na lodičce, už tam běžím. Už tam běžím, rychle se tam dostanu. Ukaž ten tvůj disk. Kde to je? To úplně vzadu u mě. Úplně vzadu. Jo, tady vidím nějakou cestu, okej. Okay. Jo, tamhle? Co? Já vím, co to je, to je jak taková ta loď jede. Ano, ano, taková ta loď, která se houpe. Ježišmarja. Tak to je hustý. Hej, tak to bych reálně nečekal, že se takový tady prostě udělá. Můžu připravit tlačítkem? Ne, nemůžu, fakt to je jen pro tebe, to je no, škoda. Je to jenom to pro mě, no. Já jsem třeba čekal, že bych ti třeba i vydělal peníze jako tím, jako, ale jen jsem to chtěl jako zkusit. No, tak nic. Když nemůžu, tak nemůžu, no. Ach jo. No, lidi, já myslím, že těch věcí, co tady ještě je, tak to tady ještě bude hodně. Jako 2, 4, 6 ještě atrakcí nějakých a než na to vidíme, jak to bude celkem možná jako trvat, já si koupím tady ještě Ferris wheel, což je teda... Já jsem si možná koupil nějakou lepší cestičku. Ne. Pojď se kouknout. To jde rychle jak svin, ne? Počkej, já si ještě jenom kouknu na to ruský kolo. A to je za 10 goldů, jasně. To je trapný, ale... Jo, počkej, nebo to fakt točí! Tak to co? To je hustý, ale. To fakt čumím, jak to teda takhle vymysleli. No, okej, okay, no. Jdeme se teda kouknout k Martinovi na jeho cestičku. Předpokládám, že to bude nějaká úplně ultra super nějaká luxusní cesta, přes kterou ty villageři poběžejí úplně jak magoři. No, o běží co? Tady jak magoři. Ježiš, to vidím. Je úplně chyto. Jo, já si chci rychle projet. No, jo, no. Ok lidi, dneska to tady už pauzne, protože byl docela dost věcí, co tady ještě tady je, takže doufám, že závěr jako líbo, pokud lajka. Uvidíme se u dalšího pokračování z tohohle tycoonu, protože to ještě bude trošičku nadíl a nechceme to nějak dělat nějaký extra dlouhý. Takže asi tak, uvidíme se a zatím, čus. Ahoj.